Zákazník chce zboží a služby v přesném okamžiku a na pravém místě. Nikomu se nechce zbytečně čekat. To vytváří velký tlak na dodavatele. Ten musí řešit optimální vytížení vozového parku a sledovat náklady. To vyžaduje plánování. Tradiční plánování cest je náročné. Do hry vstupuje mnoho proměnných, typ auta, počet zákazníků, čas doručení a další. To vše se komplikuje, pokud nastane nečekaná situace. Práce dispečera je náročná a plná stresu. Road Control má řešení. Do mapy jednoduše zaznamenáte vaše sklady, do systému vložíte údaje o vozidlech, zadáte umístění zákazníků a systém ověří, zda adresy skutečně existují. U zákazníků můžete zvolit časy, ve kterých si přejí obdržet zásilku. Pak už jednoduše spustíte výpočet. Ten běží v cloudu, takže vám stačí obyčejný počítač. Road Control vám připraví optimální trasy, včetně přesného harmonogramu. Ten potom předáte řidičům. Díky tomu budete vy i vaši zákazníci vždy spokojeni. Road Control vám pomůže s plánováním jízd vašeho vozového parku a nalezne optimální trasu po celé Evropě. Vyzkoušejte si bezplatně Road Control na 14 dní. Uvidíte, že toho zvládnete rozvést víc a méně času strávíte plánováním. www.roadcontrol.cz